A já jsem Maki a vítám z dalších simíků. Dneska tady máme nový dodatek a je to ohledně Láska volá. Trošku se na to těším, protože je to konečně nějaký velký update nebo velký dodatek. Konečně, už to nejsou taky ty mrňáci, tak se na to těším, že doufám, že mě to konečně sloví. Teda budeme v to doufat. Hlavně je to ohledně randění, seznamování a tak. Je tam i strašně moc nových účesů, obleků, oblečků, čehokoliv doplňků. Je toho tam strašně moc, co jsem tak koukala. A teďka, než jsem začala točit, já už jsem to jednou točila. A měla jsem hrozný s tím problém, protože co si budem, jak to říct, její nešel kód a dělali nový kód a já v tom měla zmatek. Ale dobrý, zvládla jsem to. Jo, počkáte, ještě tady máme. Digitální obsah, ok. Obyčejná dvoupostel rozchod, cože? Zajímavá postela, si ji nebudu používat, ale je to celkem zajímavý, když někdo třeba chce začít úplně od začátku a nedávat si cheaty ohledně peněz a takhle, tak si myslím, že asi možná to... je prubné, dokonce jsou tady oční linky, které jsou jako vyplakaný, okej. Okay. A dobře, vážně jsem se tam ukázala znova. Další novinka, mám úplně vymazaný simíky, protože jsem začala úplně od začátku, takže tam nikoho nemáme, takže jsem ráda, že si budeme moci vytvořit někoho a rovnou si to i na něm ukázat. Jediný, koho tady mám rozehranou, tak je už moje rodinka, kterou tady hraju v průběhu času, když se nudím. Máme tady dokonce i nové město, rovnou se na něj kouknem, protože myslím si, že je to celkem důležité. Jsou tady i baráčky, kde můžeme bydlet, tak jsem ráda. Já nemám ráda, když přijde nějaký město a nemůžete tam bydlet, jo, to je úplně nejvíc na pěst. Zjevně tady už někdo tady bydlí, tady můžeme bydlet, posilovna, jasný, takže dva paneláčky, tady, jo, tady můžeme bydlet, pak můžeme bydlet tady, tady a dvě parcely nebo parcela ještě s nějakým divným přírodním světlem, okej. Okay. Zajímavým tam. Jdem se někoho vytvořit, trošku přemýšlím, jestli si udělám holku nebo kluka, protože vždycky dělám holku, protože co si budem, za ní se víc hraje, respektive lépe se na ní kouká, co si budem, a zároveň je to s ní možná jednodušší, si myslím. Já, sorry kluci, jestli na to koukáte, kluci, sorry, já doufám, že si taky děláte radši holky než kluky. Navíc tam jsou zajímavé věci, protože nejpřijde mi i, že vždycky to... pro ně jako vytváří mnohem víc, ale co si budeme testat v každý hře. Respektive netěším se na to, až budu teďka hledat ty vlasy, které jsou nový. Tohle úplně zbožňuju. A že tady nový klobrc, ten hned najdu a vlasy nenajdu. Tohle si nevybavím. Tohle je ta nová ikonka. Našla jsem to. Takže ulízla, ok, to jsem, jo, možná bych mohla změnit jí ksicht nějaký celý, jakože za prvý barvu těla. Já vždycky dávám tenhle ten a pak si to opravuju. Sorry, že všechny moje simíci vypadají stejně, jo, ale za to já nemůžu. Když se mi to líbí, tak se mi to líbí. Dobře, jdem zpátky na ty vlasy. Takže máme tady, tenhle ten je takový jako hodně ulízlej, asi někomu se to bude líbit, mě moc ne. Tenhle ten vypadá jako fakt epicky. Ten jako fakt Ne, že by se mi jako líbily takovýhle účesy nahoru, tohle divný, ale tyjo, ale tenhle ten se mi hodně líbí. Asi budu dávat tenhle ten. A zajímavý, proč ne, ale tenhle ty už tam mých pár máme, že jo, podobných. O můj bože, tohle je ale fakt jako hezký. Jaký je rozdíl mezi tímhle a tímhle? Jo, tady je to tmavý a tady to máte jako světlejší to nahoře, ok. Drdulek zajímavý, typuju, že teďka to máte jako stejný barvy, ok, vyholený, to si určitě dávat nebudu. A pak tohle, ok, to je tak divný. Já zůstávám na tomhle tom. Já si myslím, že se všichni shodneme, že tohle to je podle mě nejzajímavější a nejhezčí. Já trošku si vždycky říkám u těch náhrdelníků, já je vůbec třeba nedávám, jo, kvůli tomu, že mi přijdou, že všechny jsou strašně obří. Máme tady i nový líční, o můj bože, tak to vypadá hodně dobře. O, takový hodně výrazný, ale vypadá to hodně hezky, že bychom to dali hezky do zlatý. Uvidíme teďka, já chci vidět totiž ty řasy. Že bychom jít, ne, mně se líbí, já si většinou třeba dělám jenom nahoře řasy, dole moc ne, protože to není vidět. Můžete mít teda hnědý nebo černý. OK. Budíš, oči jsme teda vylepšili, ještě ji teda trošku zvětším ty oči, protože máš strašně, je ne, hlavu jsem ti nechtěla zvětšovat, no to nevadí. Pusu, tady máme taky, ježiš, takováhle úplně lesklou, jo, no jako to se mi zase upřímně nelíbí, ještě navíc, když máte udělanou tu konturu úplně jinou barvou než ta hrtinka, to vypadá fajn divně. Tohle je prosím co, to je jako meruňka, broskev, to vypadá taky divně, to vypadá taky divně. Nový plavky, ok, ale to tady jako fakt dává. Proč tam zrovna přidávají tohle? Budu uklízečka, budu lilek, tohle celkem fešný. A to tam budete moc chodit na maškarní, nebo jak to mám jako chápat? Proč tam jsou doprčit broskve? Dobře, nebudu nad tím možná moc přemýšlet. Jakože ty šaty vypadají velice zajímavě, ale výjimečně šaty dávat nebudu, ty dávám vždycky, protože mě to nebaví nějak kompletovat. Zkusíme najít někde něco mezi novýma tričkama, teda pokud to zase najdu, že jo. Ale pozor, co mě překvapilo, tak přidali jsem jakoby k plavkám, prostě třeba trička, což je jako
velice zajímavý a dost neobvyklý, si myslím. O, přidali jsem teda úplně novou aspiraci, což je průzkumnice lásky, to asi určitě rozhodně dám, protože je to něco novýho, co budeme romantická rezervanost, co to je? OK, to bych byla já. Počkej, ale tady ještě to něco, láskařka. Dobře, takže buď se budu chtít strašně rychle zamilovat, což je tohleto, anebo budu opečovávat ten vztah a bude to trvat velice dlouho. Možná to dám podle sebe, u mě je to velice dlouho, takže tak. A je tady ještě nový jelimánství, nebo jestli to tam bylo, nevím, vám to je jedno, jak se ten člověk bude granátovat. Jak se ten člověk bude jmenovat. Já doufám, že budu mít hlavně peníze na nějaký ten daný objekt, který je tady v tom městě. Dobře, sem jít teda nemůžu. Můžeme si postavit, anebo teda jít jenom sem? Dobře, začínáme jako nuly, jdeme sem, bude to zařízený, zbude mi 422 simuléonů. Skvělý. Možná si hned někoho najdu a vidím to, že strašně dlouho mi to trvá, sorry. Rychlostně projdeme baráček, dole malý obýváček, kuchyň, jasný, nahoře typu, že bude ložnice koupelna. OK, budiš. To nám stačí, my jdeme hned do města. Nebudu se s tím starat, jdeme hned do města. A kam byste zašli? Romantická aura, jo. Jdeme sem. Je to oblíbený místo nezadaných. My jsme nezadaný. A myslím, že co tam bylo hned z prvních, co tam musíme udělat, tak je někde si vytvořit nějaký účet nebo co jako na seznamce. V životě jsem seznamku neměla, nevím, jak to chodí. Navíc ještě v Simíkách. Když jsme tady zastavím to a jdeme se podívat do toho mobilu. U Amora. To je ta aplikace. Otevřít aplikaci, jít na rande, deaktivovat aplikaci Amoru v průvodce randění. Otevřít aplikaci u Amora. Jako mě se to tady jako otevře jako na té obrazovce. Hovno! Důchodce, chceme jít důchodce? Necháme tam všechno. Romanticky mě přitahují nikdo. Zajímám se o milování, že dobře. Celkem zajímavá fotka. Nemáš tam udělat si selfie? Děláme si selfie, tam vypadá. Ježíš, marané. Nechceš udělat něco jiného? Tohle vypadá taky divně, to vypadá taky divně, to vypadá taky divně. To ještě už. Já tohle vypadá celkem k světu. No, ale lepší už to nebude. Ale dobrý. Protějšky. Hledání protějšků. Bude tam vůbec něco? Vladina, já chci ale kluka. Ježišmarja, prdele. Máš je tady kusy úplně zadek. Zatím jste si žádné Simíka neuložili. Já si myslím, že možná zatím tady, jak to říct, zatím by mi to asi stačilo. Zatím jako, to asi stačí, jako to, co jsme tam viděli. Jít na rande. Dobře, ale chvilku tady pobudem a uvidíme, co se nám tady... nabídnem. Koupit společenskou položku. Klasická romantická přikrývka. Dobře. Společenské hry. Zajímavý. Na kostýmy Láska Garců. Dobře, začínám se bát, k čemu tam ty kostýmy fakt jsou. Takže tohle teda místo, kde teda vy můžete nějak teda se seznamovat. OK. Nahoře i dole to vypadá úplně trajinek. Zajímavý kubarce. Na to se teda pak podíváme, až budu teda předělávat ten baráček. A tady máme hned nějakýho celkem hezkýho černouška. OK, nevím, s kým se teda seznámit, ale zkusíme třeba tohleto. Protože mě zajímá, jaký tam jsou teda třeba nějaký nový věci, co si budeme, já si myslím, že se tam pak stejně všichni budou bavit mezi sebou. Představení přitažlivosti. Neutrální pocity k němu. OK, dobře, tak zatím uděláme jenom asi nějakou nezávislou konverzaci. Zeptat se na práci, nemám páru. Asi potřebuju vztah? Ježiš. Oh můj bože. Nevím, jestli bych se tohle ptala někdy na partnera hned na prvním rande, jo. Vážně jsi mi odešla? Kámo, proč mi jako odcházíš? Kam jako jdeš, ty vole? Nahoru? Proč jdeš na... Ona si jde zahrát nějaký hry? Dobře, jdem se zeptat, jestli někoho má. Já to možná trošku uspíším a nebudu vám tady asi všechno nechávat, protože očividně je toho tady velice, velice... Vážně ho hned můžu požádat, jako jestli se ke mně nechce nastěhovat? Jo, takže on je ženatý, tak co tady děláš, tak tebe nechcem. Nebo že bychom mu rozvrátili manželství, to asi ne. Nevím, zatím to na mě působí, že to je hrozně složitý se teda s někým seznámit, nebo není to, jak to říct, tak jednoduchý jako předtím. Že jako jste spíš jako začali s tím kamarádstvím a tak a teďka to je... To si ten člověk fakt musí všechno číst. Je tady i něco novýho třeba jako ohledně tady... Ježišmarja, je tady něco novýho. Prevence ohledně vztahů. Romantika zatím muži, zkoumání ano, milování způsobí, že... Prusku... Ježišmarja, tady to jako... přidali celkem dost. Začínám se trošku toho obávat. To jsou zatím moje reakce. Ježíš Maria, on je taky ženatý, no tak proč tam lezou ty vole, mají tam chodit nezadaný, ne? Do prčic, najdu nějakou ženskou radši. Dobře, tak se jdem zeptat,
dalšího typka, jestli náhodou není ženatej. Hrozně moc informací tam píšu. Šmak, kdo tady přišel. Jestli teďka napíše, že je ženatý, tak maně to vypínám. Jo, je nezadaný. Dobře, jdeme do tohleto. Požadovat o svůdný tanec? Počkej, já ho vůbec neznám, ale jdu hned na svůdný tanec. Přijmeš to nebo ne? Kam jako jdeš? Já se chci kurva s tebou zatancovat a ne, že jdeš On mi odejde. Chápete to, člověk? Takže já jsem na rande s někým, kdo tady vůbec není. Oh, já už přišel, ty vole, to by tohle trvalo. Zatím se budem ptát na samý kokotiny. A pak cít tanec. Tanec, ten mě zajímá. Sednout si a promluvit si s doprovodem. Ale si musím jako sedat. Možná takový blbý, že jak je tam hrozně moc simíku, tak vlastně jakože si vždycky k vám někdo jakoby přisede a začne si povídat s váma, což to mě jako v těch simíkách vždycky štve hrozně moc. Budem se na všechno ptát. Budem teďka já bych se připadal asi jako dement, jo, že bych se ptala na takovýhle hovna. Ale tak jako je to tady. Tak to tak budem dělat. Požadovat o oblečení párového kostýmu, to je fakt divný. Víte co, nějakou hrabou, nějakou na tu kašlu, já si rovnou tady dám požádat o svůdný tanec. Dáme svůdný tanec. Hele, už si říkají různý prasárničky, to zatím vychází, zatím mě neodmít, tak to je jako dobrý. O svůdný tanec, já chci vidět ten svůdný tanec, to je jediný, co mě asi nejvíc zajímá. Ha, začátek romantické spokojenosti. O můj bože, co to tam je? Nějaký amor. Tak. A teďka chci vidět svůdný tanec. Rozjeďte to. Takhle přiblížíme. No dopreč za to je co? Rozhodně bych takhle netancovala. Lidi, takovýhle pohyby někdo dělá. Ten kluk je ještě možná horší, ta holka ještě v pohodě. Teda vrtí zadkem, což dělá každá, ale ten... To není svůdný. To není svůdný. Rozhodně ne. To bych si možná v tu chvíli začala říkat... Do prdele, jak to tancuje. To je hrozný. To vůbec není svůdný. Já bych čekala něco... Mě budou tancovat třeba blíž u sebe, jo? Něco takovýho, a ne... Tohle bych nečekala. Já nevím, co k tomu dodat. Vypadá to hrozně. Máme tady i nějaký jiný tanec, prosím. Já bych chtěla zkusit i jiný tanec. Ten tanec se mi fakt jako nelíbil. Jakože... Fakt ne. Fakt ne. Oh můj bože. Nevím, co k tomu dodat. Ten tanec byl hrozný a celkem romantickými partnery, ano. Celkem mě zajímalo, kdo to vymyslel. Ten tanec. On ještě nemá jako flirtující náladu, no to mě... Joha, moje jí nemá. Tak dáme první polibek a třeba se jí to změním. Ne, moje je jenom velice sebejistá. Super. Egoista. Dobře, dali jsme si prvního gudlana, ale stále nejsme romantici. Pokusit se o dítě ve skříni na veřejném pozemku. Jako fakt. To jdeme zkusit, ale nebudeme hned se pokoušet o dítě, jo? Kde je ta skříň? To je jako tohle? Jo, no to je fakt skříň. Takže my jdeme vlastně do uklidové místnosti. Ale zase originální konečně tam přidali i něco jiného. Dokonce i nějaká hudba k tomu je. Bouchání dveří, jasný. Myslím si, že to tam musí být dost nepříjemný, ale okej. Okay. Stříbro, jasný, nedělala jsem ty úkoly. Ale vypadá to, že si to užili oni. Když se na to takhle kouknem, tak máme milenci, partneři, žhavá láska, neutrální pocit, velká spokojenost, neznámá spokojenost. Jasný, protiklady se přitahují. Okej, okay, vypadá to, že celkem nadějný. Zajímavý to dodatek. Celkem vtipná si myslím, že tahle ta situace, jak i vylezli a jako kdyby dělali, jo, tady se nic nestalo, jdeme dál. Já si myslím, že tady bych to možná mohla ukončit, protože už točím 40 minut a opět to bude hrozně dlouhý, navíc možná kouknem, já to možná prozkoumám trošku víc a uvidíme, co tam bude ještě jako vevnitř něco hledit doplňku nebo tak, ale zatím to vypadá celkem zajímavě vtipně, ale samozřejmě asi to nebude nějak moc dodatek, který vás bude bavit nějak extrémně dlouho, to asi ne, ale vypadá to vtipně, takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus.